No, takže ty kokos, extrém. Dneska bych se chtěl vyjádřit teď jakože na Car Talk, že na video. Proč egolifting je cesta? Nevím, jak jsem to nazval, to předchozí video. K tomu jakože k správné formě, nebo že k dobré formě. Ty kokose, jestli mě se razíš, ti dám páku na hned. Dobrý. A vlastně do nějakého editu, že 12, no nevím, tak tuším, že je 15 možná, nevím. Jsem trénoval egolifting jako kdyby, jo. Že vlastně hodně opakování s blbou technikou třeba aj a s blbou formou v podstatě, no. No a vlastně do selhání jako kdyby. Do selhání jdu doteď, ale už s dobrou technikou vlastně, protože jde o to, že aj s špatnou technikou vlastně člověk zapojí ty svaly, co vlastně člověk zapojí s dobrou technikou, jo. No a když to člověk pojede do selhání, tak vlastně, řeknu to takhle, proč bych dal jenom 5 opakování, když, OK, sice mi spadne forma ve full front leveru, třeba, že pojedu přítahy, ale dám jich třeba 8, no to je zase takový, že nepředstavitelný. Takhle, proč pojedu jenom jedno opakování? Za mě úplně zbytečný. Na svalovou hypertrofii to nemá vůbec žádný vliv nebo účinek, jo. A že dám buď to jedno, anebo dám třeba 4. Jedno s dobrou formou, anebo 4 s tím, že 2 dám v pohodě a ty další 2 už budou takový, že spadne jakože prostě core ale vlastně jde o to, že furt ty záda, který vlastně člověk v tom posiluje v podstatě, tak furt jsou v té tenzi, jo. A ty záda nevědí, jestli jako kdyby, že prostě ten core spadnul, jo, nebo prostě už tam není ta síla. Ty záda držejí vlastně ještě větší svalový napětí, protože už jsou blízko k selhánímu. No a to selhání je vlastně cesta k tomu, jak brutálně v podstatě zrychlit ten progres, protože nevím, prostě mi tak funguje, kdyby to tak měl jakože shrnout, jo, že vlastně já si dám radši víc opakování. Ono jsou jakože ten styl trénování, že prostě 2 tréninky by se jeli třeba v týdnu do mrtě a ostatní by bylo taky, že v pohodě, jo. Ale to už je takový, že na hodně pokročilý úrovni v těch profesionálních, jakože prostě u profíků v kalistenice a hlavně oni jedou komplexně všechny cviky, že push, pull a vlastně to je všechno. Pak je ještě push pull dohromady, jako kdyby, že human flag, jo, lidská léka, jaké blbosti prostě. A tam už jakože je to na to zvážit ten styl trénování, jo, že člověk nemůže jet každý trénink pak do mrtě. Teoreticky by to šlo, mít furt ten 48 hodin rozestup mezi tréninkama, jako kdyby, ale bylo by to takový, že pondělí půl, středa push a pátek půl a neděle push, jako kdyby, prostě s tím denním restem. Šlo by to, za ně by to jakože šlo, a mít rychlej progres to, ale jde o to, že tam je třeba, že 4 dny mezi půl a dalším půl, jako kdyby, že, jo. To už mám začínám mít nějaký hlad, ty kokos, asi si dám nakopávač. Dneska jsem měl ležit jenom banán, čaj, dal jsem tam 5 lžiček cukru, takže 25 gramů cca, abych měl energii po ránu a ještě jsem měl 2 jogurty, takový ty Florian, tuším, že je káva arabika nebo espresso, něco takového, nějaká ta příchuť. Abych měl aspoň nějaký že sacharidy v sobě a nebo tak mrtvej. No, takže vlastně to je k tomu egoliftingu, jo. Že za mě prostě, když člověk jede do selhání, všechny tréninky, s blbou formou sice, tak pak vlastně má brutální sílu, když pojede normální trénink bez egoliftingu a pojede vlastně one rep max na kombo, jo, že dá prostě, že touch, přítah a třeba jenom hold, jo, že 3 věci v jednom kombu, jako kdyby, je to v podstatě málo, jo, jakože nevede to k takovému svalému napětí a růstu,
silovýmu aj, jako ten ego lifting, že do selhání, s blbou technikou, jo. Mně to tak funguje, takže vlastně tady to je jakoby, že to jak trénuji vlastně já, jo. To, na co jsem vlastně přišel. Ono někdo na to už mohl třeba přijít, že jo, logicky přede mnou. Ale já to takhle jakože už aplikuju 18, dneska to bude 19. trénink, no. Z toho včera, že edit, tuším, že kolik? 17-18, že 17 byla ještě takový, že ego lifting v podstatě, hodně opakování ve full front leveru a tak. A vlastně, že minulý trénink jsem zkusil schválně, jakože bez odporové gumy, jak kdyby že one rep max, no ne, že one rep max, prostě, jel jsem třeba jenom 2-3 přítahy maximálně, žádných 5, i když by tam ta síla byla, ale spadla by forma a bylo by to, že zase mu padá forma, tak je blbosti, nepotřebuji, zapotřebí poslouchat tyhle věci. Stejně jak to budu dělat, tak mi to úplně jedno. Takže dneska bude určitě ego lifting, na nějaký široký tače určitě, to prostě, vlastně k tomu, aby člověk měl ten progres furt, tak ten ego lifting k tomu patří. A kdo říká, že ne, tak prostě blbost. Jako legit, mně přijde, že lidi na workoutu v Česku vidějí všechno růžově, v tom stylu, že postujou všechno dobrý jenom, dobrou techniku a to, že zrovna dají první kombo ze 3, který je v pohodě a vlastně ty další 2 už neukážou, kde vlastně už ním to ani nevyšlo třeba, jo, legit. Prostě forma, něco spadlo, nedali handstand press nebo něco a zrovna na jednou kombu to dají a ukážou, že to dali. Jakože, co k tomu říct, no. Mně to přijde takový jako pak strašně růžový, ty sociální sítě, že všechno musí být prostě perfektní. A jakmile to není, tak najednou, že zprávy ohledně typu, že blbá forma, jo, nebo něco takového. Proto já nikomu nic nikam nepíšu pod jakože reels nebo pod něco, protože když mě pak budou hejtit, tak já můžu říct, a co, však já ti taky neříkám, jak máš cvičit, no nemáš. Prostě jednoduchý. Ať si každý všímá svýho a asi jako k tomu, no. Ale to je jenom moje věc názoru, jo, že vlastně taky nikomu neříkám prostě, když zkouší kombo nebo něco, že hele, spali ti nohy, jo. Nemáš tam, nejseš v rovině nebo něco. Proč bych to legit někomu říkal, však vím, že kolikrát sám to taky jako nepodržím, jo, nebo něco. Že to prostě na to člověk nemá sílu, nebo já nevím. Že už je třeba vyčerpaný, jo. A no, tady dám asi, že pauzu. Dám pak nakopávač. Natočím ještě, že jak dávám. A dneska dám Andromedu. Bez euforie, chci to zkusit nalačno bez euforie. Čistě Evropu silnou. Na zlepší nálady, že jo. No, zlepší nálady. Na dobrou náladu, když člověk už mi vlastně má, že jo, ale proč je mi to ještě lepší, že jo, proč to neposunout o level vejš, jo, a i když to je ten spike prostě, že takto, a pak to zase klesne, jako kdyby, no ne, že takto, chvilku to nahoře a pak to klesne po tréninku, že jo, jo, to je prostě ten příval dobrý nálady, energie, prostě všechno úplně mrtě, takže dám určitě, že dávku Andromedy, už jsem na druhou stranu, že druhou rukou, že tady volant to, nebylo by to vidět, že Andromedu, jednu dávku, pak dám 2 tabletky agmatinu sulfátu, elektrolyty a možná, že 1 tabletku synefrinu. Nechci to přáně s těma spalovačema teď, protože mně přijde vlastně dneska, už odpoledne někdy, od Jim Beamu, Nightburn, si to myslím, že jmenuje, že tam jsou vlastně spalovače, nějaký látky, bez stimulantů to je a na spaní. Takže vlastně nenaruší to vůbec spánek a člověk může spát a vlastně potí, aniž by jako to. Zajímá mě, jestli to je placebo nebo není. Samozřejmě, že to neuvidím po ty výsledky po týdnu, po 2, prostě bude to třeba 3 týdny. Jo, viditelně jakože. A dal jsem vlastně ráno ještě, že L-glutamin a kreatin. Jo.
No, takže asi k tomu. Pak hodím na kopáč a půjde se cvičit. Uvidím, jak se dneska budu cítit, zatím necítím nic, že by něco bolelo nebo nevím, jo. Což je jaký mrtě halus, že jedu do selhání v podstatě každý trénink a jenom určitý tréninky cítím svaly, jo. Že vlastně třeba u toho SAT, u toho straight arm touche, jsem začal, že brutálně cítit zadní delty minule a že teres major a minor. A trošku, že jako mezilopatkový, ale vlastně nic extrémního, jako že bych prostě úplně chcípal. No a čím víc takhle člověk trénuje a ta nervovka, že nervová soustava si zvyká na tu zátěž, tak vlastně pak člověk minimalizuje tu svalovku, jo. Ale zase jde pak o to, že na to, aby člověk progresoval na SAT, musí být nějaký ještě cvik nad SAT, jo. Že člověk musí vlastně přeskočit, že ještě ten SAT o úroveň vejš a pak vlastně ten progres na SAT bude svým způsobem rychlejší, jo. Je to vlastně tak, že učil jsem se klasický touch, takto. Přeskočil jsem na širší, abych se ho naučil a aby vlastně to tělo si zvyklo na široký a vlastně tam dojde k tomu, že pak když jsem zkusil klasický touch ve frontu, tak úplná pohodička, jo? Že člověk vlastně si adaptuje na tu těžší zátěž a ta lehčí je pak pro něj jednodušší, jo? Značí. No, takže pak nakopávač. No, takže hodím to nakopáče do sebe už a jde se cvičit, jo? Já mě obkecá, oni tady dost nějakou sestříhám, jo? Nějakou prostě na rychlo. Doba je extrémně rychle najde, si myslím. Jak srdce píše. Dám jenom elektrolyty a agmatin sulfát, víc toho dát nebudu. Splávat nechci dneska. Nechci, aby mě nějakou to bylo extrémní vedro. Je venku příjemně a nechci, aby mě bylo vedro. Takže tak, pak bude R19 a uvidí se, jak to dneska půjde. Já myslím, že to půjde jako vždycky. It doesn't take a fucking scientist to fucking logically understand what I'm saying. The more you put in, the more you get out. So stop fucking making excuses. Get out there and do whatever the fuck it takes to reach your fucking goals. I'm fucking exhausted, but I did it. Once you get big enough, I mean, the whole stack, it's just not going to be enough weight. Alone. Let's see Andrew Eubanks hit this weight.
danger.